já jsem rád, tak někdo jí musel dát, nebo dal jsem jí já a my jsme strašně rádi, protože ty body odsaď jsou strašně důležitý pro nás a vám, že tu špatnou sérii, co jsme měli teď, tak otočíme. Před tou reperpauzu máme ještě doma Brno a pak musíme zregenerovat a trošku. Tak tam jsme měli štěstí, jsme dali, jak říkáte, hned po sobě a super zase trochu opat a my jsme se dostali do tlaku. A pak ta třetí třetina, to už bylo takový unervy, snažili jsme se dostat tu branku. Super si nakonec dál, ale my jsme to skvěle ubránili. My musíme vozit body teď odešať, protože jsme jich doma hodně ztratili, doma nevyhráváme, tak musíme hlavně i venku.